setkání se starými civilizacemi a budeme se povědět o osobních zkušenostech a o správném cestování a vydělem s ním. Já se jmenuji Jan Sulené Marek a mým hostem dneska je jediný živý, no živý. Zatím. fyzicky v této realitě přístupný je Vláďa Suchý. Zatím jsem živý. A já věřím, že nás navštěv, jako poctivě návštěvu i na těchto živých, na našich křestelech pro hosty, bytosti z vesmíru, protože naše večery jsou právě o tom vzájemném spojování, zbližování, setkávání se. Takže co dneska nás čeká? A funguje? Pojďme si vlastně říct, jako, proč se vlastně scházíme, no, můžeme se připomenout, protože tady už vidím střílený bady, ale teď se myslím, že to genius vlastně dobrý si oživovat a sdílet. Takže pojďme společně sdílet naše myšlenky a pocity a vlastně skrz to utvářet tu realitu, tenhle prostor. A nejenom ten prostor tady a teď, ale vlastně ten prostor tam venku. A vlastně s tím naším způsobem cítění, prožívání, myšlení, vlastně utvářet ten prostor, protože naše myšlenky mají tu moc, mají ten dar vlastně tvořit tu realitu. Pojďme se setkávat vlastně na úrovni tohle kruhu, kde to není o tom, že byť já jsem tady dneska za toho moderátora, tak se nechci pasovat vysvětlit do nějaký role toho, který to tady má nějak jako napovel, nebo ten chytřejší, ale pojďme právě na úrovni toho kruhu sdílet vlastně svoje osobní zkušenosti, svoje pocity, svoje zážitky, informace, které jsme třeba se někde přečetli nebo získali během života. Pojďme se v tom podporovat v těch našich zkušenostech, protože je díky tomu mým osobním, mým osobním zážitkům jako hodně se tím, že je to důležité, aby jsme vytvořili takzvaně bezpečný prostředí, kde se budeme cítit natolik dobře, že se dovolíme mluvit o svých osobních pocitech, o svých osobních zkušenostech. A vím, že jsou tady toci, kteří mají hodně silné zážitky. Tak je dobrý si uvědomit, že vlastně všichni jsme z vesmíru, že všichni jsme součástí jednoho obrovského prostoru, že každá část tohohle prostoru je prostě propojená na určitý úrovni s každou částí, prostě od A do B, že každá moje buňka v těle ví o každý buňce, chce vyhled, to ví o tom, co je tady, a ví o jiných, o tamhle té buňce, která je tam v Radimově, a prostě ten systém je propojený. A mi se líbí ta ty slovní hříčky, který dělá Jaroslav Dušek, kdy on říká, že vesmír je vlastně vesnice míru, takže vesmír, vesnice míru. No a samozřejmě důležitá věc, aby tohle z ty večery měly smysl, tak to by je fajn, když se budeme zvát zajímavé hosty, zvát své přátelé a když nás to bude čím dál víc a nebudeme se dát velká nic. Tak, tolik k společnému záměru. No a dnešní témata, dnešní příspěvky do diskuze, nebo do toho přednáškového bloku jsou dva. Můj příspěvek jsou Stará říše egyptská a nějaké nové poznatky, které jsem za posledních pár měsíců nazbíral, plus samozřejmě moje osobní zkušenosti, protože v Egyptě jsem skutečně byl. A pak Vláďa se pro nás připravil vlastně cyklus přednášek a dneska předpokládám je první díl. A Adam asi řekl. Řekl jsem od Adama, takže na téma vědomé snění a stráně cestování to máš podmělé trošku jinak, ale jako ta podstata je v tomhle stavu. No a pak samozřejmě děláme to podstatné, to nejdůležitější, je vlastně to naše diskuzní kolečko, kde se můžeme bavit samozřejmě jednak o těch prezentacích, ale to samozřejmě hlavně i o tom, co jsme zjistili, prozkoumali o sobě a našem prostoru, našem vzájemném soužití. Takže pojďme na to.
to vlastně tady nemělo být, to je z minula, pak to velké cyklus funguje na minula, to je chyba. A cyklicky se to vrací. A cyklicky se to vrací, ano. Fakt o velkém cyklu, cyklus se vrací, ale dneska se budeme povídat jak tomu stavím v Egyptě a vlastně o staré egyptské říši. Konkrétně se chci zaměřit na tři takové témata, to jsou pyramidy, mimozemštěné ve starém Egyptě a boží oko. Jak jsem říkal, je to, co vám tady budu povídat, je hodně spojený s mým osobním zážitkem. Já jsem v Egyptě skutečně byl v roce, já jsem byl třikrát, byl v roce 2003, 2005, 2011, samozřejmě vždycky jako turista, jako nějaký výzkumný badatel, ale i tím, že jsem se tam vracel, tak jsem se vracel vždycky s takovým tím zase o něco obohacen, když jsem se zase před něco přečetl. A snažil jsem se vždycky na to nahlížet jiným způsobem, než je běžný, než ten běžný turista, který přijde do krámu a řekne hm, hezký, a nebo přijde do té pyramidy a řekne, hm, tady nic není, tak co bych tady dělal. To jsem slýchal docela často, zvláště v těch pyramidách, kde skutečně jako žádný malby ani nápisy. Ale to tady na to čtaky, aby věděli, aby tady Lukáš, prosím tě, ale někdo o tom bude říkat, co tady všechno Honzo, aby věděli, o co přichází. Vážení diváci, o tohle přicházíte při exopolitických setkání v Praze v Čermě Šamanka. Chalkova 8, každou poslední středu v měsíci od 18. březí. Tak jo, takže pojďme dále. Pojďme se teda podívat na ten první bok, a to se týká teda pyramid. Konkrétně se chci zaměřit dneska na dvě pyramidy, které jsou, řekněme, nejznámější a nejfotografovanější, nejnavštěvovanější, minimálně z nich určitě. Konkrétně ta první je Velká pyramida, nebo Chufelova, Chelopsova, byť je velmi sporné, jako jestli vůbec Chelops vůbec někdy o nějakou takovou pyramidu zavadil. Možná mu ji takhle ukázali z dálky a řekli, to tady někdo postavil. Ale protože my dneska nevíme, kdo to postavil, tak že Egyptu oficiálně to, kde si říká, tak lepší to někomu přiřknout, než tvrdit, že nevíme, jak to vzniklo, jak se říká, že to je osma pyramida. To, co jsem zjistil relativně nedávno, to jsem zjistil až vlastně díky nějakým dokumentu, který jsem si teď přečet. To jsem jako na vlastní oči neviděl, ale to docela to mrzí, že jsem neměl tu příležitost. Všichni si říkáte tak, věhlán, čtyři strany, ještě pyramida. Ale ono, realita je jiná. Ono, ta velká pyramida má 8 stěn. A ten fígl je v tom, že oni tadyhle přesně na těch, vlastně v té ose každý té strany vlastně je to je tady na těch fotkách je to vidět vlastně taková jako prohlubeň, to vlastně je to konkávní, to prohnutý dovnitř, zhruba o 0,5-6 stupeň, takže to tvoří vlastně 8 stěn. Co to způsobuje, nebo jak je na to přišli? Přišli na to v roce 1940, kdy byl letec sibirského letectva armádního přelítával vlastně nad Egyptem a nějaký fotografování, které nám tak vlastně zachytil tu fotografii, to je přímo ono, přímo ta fotografie. Si všiml, že vlastně jak dopadá to slunce, tak vlastně vrhá tadyhle stín a tadyhle světlo, takže vlastně je vidět, že je to zlomený. Jo, a pak v nějakých historických pramenech, které se odkazují až někam do 19. možná i 18. století, tak prý už to taky zjistili nějaký první badatelé, že vlastně ta pyramida není tam čtyři stěny, že je osmistěná a že vlastně ten jev je vidět jenom
ze vzduchu, což zjistil až v roce 1940, anebo jenom za určitý konkrétní situace, vlastně když jak přechází to sluníčko přes tu pyramidu, jako vlastně v nějakých fázích dne, když je dobrá světelnost, tak je vlastně vidět, jak to takhle divně prazvláštně prchází. No co to znamená? Zase je to jeden z takových těch důkazů, že ti, co to stavili, nebyly žádný šmudlové s mědějma kladívkama a manda otroku, který prostě na povel něco dělají. A pomalu ani nevědí co, ale že to muselo být někdo, kdo měl velice dobrou představu o matematice a geometrii, protože udělat něco takového s takovou přesností prostě už představu vyžaduje určitý znalosti. Aby to fungovalo, aby to sluníčko tam skutečně takhle zafungovalo. A proč to tak je, nebo proč to udělat, tak to samozřejmě stále otázka, nebo jaký to má význam. Víme, jak se to samozřejmě nebo jak se to chová, ale proč to takhle někdo udělal, tak to ještě ta věc není. Tadyhle jsem vložil obrázek, abych vám připomněl, co dneska víme o vnitřku pyramidy. Takže to je v podstatě, co najdete dneska běžně v literatuře, jak je vlastně ta vnitřní struktura, když to vezmu z téhle strany, tak vlastně na téhle straně je, někde v téhle výšce, je původní vstup, kterým se do pyramidy dneska nechodí, je to zavalený obrovskýma šutrama. Oni se tam v podstatě probourali někde na téhle úrovni, prokopali tam, na cestu, kde na začátku někde přelom 19. 20. století. Pokud řečeno mě to, když jsem na to tak koukal, jsem si říkal, jak na to přišli, nebo jak je napadlo, že mají kopat zrovna tady, že se trefili. Protože ono, když předtím stojíte před tou stavbou, tak to je fakt obrovský, když předtím si připadá člověk opravdu jak mravenec. To je něco šíleného. Když jenom jeden šutr je asi o takovýhle kus větší než já, jo. Prostě takhle, ještě tam nedosáhnu. No. To jsem docela, to já měl řekl 193 cm. Tak to je jeden stupínek. A teď si vemte, že to prostě takhle jde až nahoru. Takže nějakým záhadným způsobem se tomu Arabovi povedlo se trefit, že začalo kopat na tom správném místě a trefilo to přímo tadyhle někam sem. Když jsem tam byl v roce 2011, tak jsem si říkal, musím se podívat vlastně u toho vstupu, jak to tam vypadá, jestli tam uvidím tu chodbu, nebo jestli tam uvidím třeba nějakou návaznost na tu původní cestu. A byl jsem překvapený, že vlastně jdete, vylezli to po nějakých stupínkách, jsou vysekaný, dneska jsou tam vysekaný schůdky, aby tam ty lidi vylezli. Tak vlastně jdete chodbou, která je opravdu hrubě vytesaná, jdete, no řekl bych, že to je takových dobrých 10-15 metrů, rovně, je to takový docela úzký. A pak se to tam větví přesně tady, jak je to naznačený, že dolů, nahoru. A je tam prostě to tam jako taková prostě jako trošku vysekaný, že tam bylo vidět, jak tam nějak různě zkoušeli se někam prokopat. Ale tohle z toho rameno tam není vidět. Takže si kladu otázku, co by se stalo, kdybychom dneska nějakým způsobem otevřeli ten původní chod, kam bychom se dostali? Kam by to vedlo? Jo? Přiznám se, že neznám nějakou jinou literaturu, nenašel jsem nějakou zatím jako literaturu nebo zmínku nějakého badatele, který by říkal, co je v tomhle stavu, vlastně v tomhle kusu. Cesty nejsou fotografie, nic. Jo, že mi to přijde jako black box. My víme, že to tam je, ale nikdo o tom nemluví. Další zajímavost je, že pak vlastně musíte tadyhle vylíst takový úzký zkoukatele z toho, si představte, že nevím, kolik teď, nebo nevím, kolik je to dlouhý, ale řekněme, že se to leze takových 5 minut. Lezete po 4. V předklonu v podstatě takhle
A teď ještě to je tak úzký, že se tam vejde pomalu jeden člověk, takže když někdo chce dolů, tak musíte počkat, až sleze, a pak jdou další jako nahoru. To už se tam nevejdou dva lidi vedle sebe. Máš trošku objemnější. Tak to může být problém. No, sem dolů se nechodí, tam je to zateresaný a už několik let, ani v roce 2003 to nebylo průchozí. Jo, podle všeho prostě pouštějí turisty jenom tady nahoru. No, pak vlastně se proleze sem a teď se dostanete do té obrovské galerie. Můžu vám říct, že to opravdu něco monumentálního, obrovského, nepředstavitelného. Než jsem tehdy vlastně v 2003 jel poprvé do Egypta, tak jsem říkal, jo, viděl jsem fotky a to bylo dobrý. Ale prostě to vám vyrazí dech, jak prostě to je obrovská tíha nebo síla té energie toho prostoru. Je tam opravdu vyskládaný, když si teď jako, asi jste to viděli, že jo, tak je tam taková harmonika poskládaný prostě stupňově, tam je vlastně ta klemba a je to opravdu vysoký. No a vlastně lezete takhle po straně, po skutkách, tam se už se ty lidi jako i vy. A dostanete se sem. Tadyhle je takový prostor, kde zjevně byly nějaký terasy, jako nějaký záterasy, nějaký kameny, který zjevně původně blokovaly vstup do tohle prostoru a podle všeho byly vyvlácený dynamitem v současnosti, když se tam snažili jako dostat. A ty kameny, ten prostor je takový, že ten šutr, co tam zjevně byl, musel mít několik desítek tun. Žádný mazlíček to nebyl. Prostě něco, co bych řekl, že na šířku těch oken, na šířku toho okna, někam sem. Prostě opravdu velký šutr. A ten výkladek, ten průchod, je tak, že když bych stál, tak je to nějak asi takhle. Jo. Takže musíte jít zase před. Jo, ale vejdou se tam dva lidi vedle sebe, takže je to takový spíš jako obdělený. Dostanete se do tohoto prostoru, vlastně do té velké komory. A můžu vám říct, že když jsem tam lezl poprvé, tak jako si člověk jako přehrává, jako vykládal, kdyby se hal roky. Jste tam zhruba 10 minut a říkáte si, tohle není helpa. A to ještě to jako potrhnu tím, že předtím jsme skutečně chodili po hrobkách faraonů, jsme lezli do Královníku na ten západní břeh a západní břeh Bilnu, kde vlastně se chodí opravdu po těch hrobkách, lezli se do podzemí. Tam je to úplně jiná kvalita energie. Když jsem nad tím přemýšlel, tak jsem si říkal, čím bych to srovnal jako něco, co je nám jako blízký. A napadlo mě srovnání kostel a hřbitov. Jo, když budete dneska do kostela, takového průměrného kostela, kde je zhruba chrám svatýho lidí, takže se tam nechal zazdí kdekdo, už to není úplně ono, ale prostě v kostelech, kde se normálně nepohřbívá, ale většinou je třeba k němu přidružený právě hřbitov, tak je obrovský rozdíl té kvality té energie do pohřbitu hotově a do nějakého chrámu, do nějakého posvátného prostoru. Takže asi takhle. A speciálně je to cítit v téhle komoře. Ta komora, řekněme, na prostor, možná asi jako tahle místnost trošku užší, ale o co užší, bylo to trošku delší. A rozhodně dvakrát tak vyšší, než je tohle. To, co je na tom fantastický, je, že to je opravdu z obrovských bloků. Šutry, které jsou prostě takhle na výšku, několik metrů dlouhý a prostě vyskládaný, jak prostě kostičky z leda. A přesně jak se říká, nevrazíte mezi toho a pomalu ani nehet. Nejde to. Nedá se to. Jo, já jsem si pak udělal někde, když jsem mám fotku, ho nesmí fotit, a to jsem si říkal, že si odžnesu, prostě, že jsem si vyfotil z páru. Vlastně. Jo. Já to udělám takhle, tak se vrátím k tomu předchozímu obrázku. Takže vlastně jsme v té velké komoře, tady to vidět, v té královské komoře, nejsou ty šutry opravdu vysoký, takže
Čekám nějak takhle, je ta první úroveň, ale oni jsou zhruba tak stejně velký. Tahle fotka je evidentně hodně, hodně stará, protože ještě to musí být někdy před tím rokem 2003, protože ty Arabové jsou v některých momentech s proměnutím prasata. A egyptologové podle mě nesmí hovada, protože tadyhle v rohlohu je vymlácený kus podlahy, je tam nám říže. A už v tom roce 2003 tam příšerně smrdělo. Asi tak jako na západě. No, tohle světlo tam teď v 2011 nebylo, ale bylo tam zase jiný světla a tady byla nějaká kamera, která vypadala, že možná fungovala, tak tady jedna už taková, to byla taková... No a úplně nejšílenější je, že tadyhle po stranách, jste o tom určitě taky slyšeli, jsou takzvané takový ty, oni tam říkají ventilační šachty. Takový otvory, několikrát několik centimetrů, je to asi tak... No, dal bych tam takhle ruku, jo, než tu jac. A tadyhle vysekali obrovskou díru do zdi a dali tam ventilátor. Takže úcta jako k památkám, které vlastně tady byly stovky tisíc let mladou. Poslední napad muslimského bratrstva je povoskovat. Ale opravdu, někdy že chtějí zalít prostě celou tu velkou pyramidu voskem. Díkej, že na muslimského bratrstva se takový napad. Takže tohle tady to bylo vymlácený. 2003 to bylo ještě v pořádku, 2005 byl urvaný ten kus šutru, to je obrovku, to nešetřili, to pak musel někdo přijít s obrovskou zběžkou a urval tam prostě asi tak na velikosti obrazovky, co teď, nebo na velikosti fotky, abych jim nepřivděl, prostě obrovsky urazili z toho prostě polovinu toho kamene na spáru. Ale ještě to byl normálně průduch a 2011 už tam bylo ventilát. Tady nefungoval. Aspoň teda neměl jsem pocit, že by od něj šel nějaký vzduch. Oni tím chtěli ventilovat ten kanál, který tam vytvořil. Je to těžší. No ne, tak oni ty, já bych to vrátil zpátky. Tady to není vidět. Tady to taky není vidět. Oni ty šachty vedou jedna, tadyhle je takhle odsaď, takhle ven, druhá, takhle ven, a pak stíle z té komory jdou taky takhle dvě šachty. Počkej, já tam musím jít. Je to vidět, tady je to vidět. Je to sice vyzrcadlení, ale prostě tímhle s tím směrem prostě takhle jsou. Akorát, že ty, co jsou v té velké komoře, v té královské komoře, tak ty jsou průchozí. Jo, ty prostě tam zkoušeli pouštět ty roboty a ty normálně vyjedou ven, takže to prostě, jo, to jsou další šachty. Sice to míří na ty souhvězdí Orion a Sirius a tak dále, ale to byl samozřejmě další věc. Tak tam jako zřejmě zkoušeli ventilaci. V té královní komoře, které jsou vlastně níž, tak ty jsou neúvězdní. Tam jsou na obou stranách ty záterasy, ty dvířka. No a nejlepší nakonec téhle místnosti je samozřejmě takzvaný sarkofág, já tomu říkám vana. Ta vana je prosím nás vysoká nebo dlouhá asi 2 metry. A 2003 jsem si to netroufnul, 2005 jsem tam byl chvíli sám a říkám si, já bych to zkusil. A netroufnul jsem si to zase, ale když jsem odcházel, tak tam byly nějaký Turkyně, taky holky z Turecka. A první, co bylo, že lidé řekli, je, jako já nerozuměl ani slova, ale jak jsem si to tak jako představoval, a říká, je, sum, šum, a už tam jedna lezla, a za chvilku hned druhá. A říká, a já jsem odcházel, a říkám, kurňa, teď jsem tady byl 10 minut, sám měl jsem to jenom pro sebe, a měl jsem to nic. A říká, ne, a přijde příště, ani smíš, ani déšť. Já jsem tam jen. Takže ano, když jsem tam byl naposled, tak jsme, byla parta lidí, já, moje žena, ještě přátelé vlastně z té skupiny turistických, jsme řekli, jdem do toho. A já jsem se do toho vlezl a můžu vám říct, že to je opravdu hodně zvláštní zážitek. A když na to myslím, tak začínám sedět znova.
protože tam si lehnete, je to tak akorát na, prostě na šířku toho těla, prostě všichni, myslím, že všichni byste se měli Honzík, když je trochu předtělené. To jsou schvály. Na výšku asi tak 2 metry, fakt 2 metry, já jsem 193 a měl jsem tam prostor asi takhle ještě na ruku, takže by se, jako 2 metrový člověk by se tam šel bez problémů. Je to pocit, že zavřete oči a najednou začnete opravdu intenzivně cítit tlak na nohy, na ruce a hlavně na hlavu. Prostě to je silný tah. A já jsem tam ležel, to mohlo být minutu maximálně 2, jo, protože oni nám ty přátelé sice dělali křoví, ale jsme si řekli, jako oni ty Arabové můžou být docela rychlí. Tak nebudem provokovat. Když ono jen to asi jedno, ale prostě to bylo taková spíš jako psychologický strach, že asi by byl nějak vysloveně reálný, jako se tak stalo. My jsme zřejmě jediný, koho to napadlo. Tak tam udělali ty záchod určitě. No, a někdy si tam, jak jsem říkal, tady v tomhle rohu se udělali záchod. To je pro to, co tam spíš nosí, že? Nevím, kdo to vyváží, protože tam to samozřejmě nikam nevede. Nebo oficiálně to tam nikam nevede. Možná to nocuji. No, tak prostě cítíte silný tah a opravdu silnou energii a věřím tomu, že kdybych tam mohl strávit delší čas, takže mě to velice rychle vtáhne do nějakým změněním stavu vědomí. Že už jenom to, ta chvilka byla natolik intenzivní, že jako, když to řeknu, přineseme se vlastně z toho, jak jsem tím poznamenám teď. Protože prostě to cítí, jako se mi to vrací. A hodně to, jako, prostě na mě to nabilo. Mám i zkušenost právě vlastně s tím předchozí návštěvy v tom roce 2005, kdy jsem tam byl jenom s jednou kamarádkou. Já jsem do toho lezl s pocitem, že, s pocitem, s faktem, že prostě mám zahodněný nos, mám dýmu a necítím se úplně fit. Ale když jsem dolezl sem, to šel sem, tak všechny ty vlastně příznaky zlezaly a jsem se cítil dobře. A jsem říkal, já nemusím krachlat nic, nemusím působit. Já jsem si zapomněl, aby si. A naprosto v pohodě. Takže a pak to mělo takovou tu dohru, že jsem samozřejmě z té pyramidy asi po 15 minutách vlezl a odjeli jsme o nějakých 100 metrů dál a už to zachytlo. Takže jsem říkal, aha, to nebude asi samo sebou. No a v tom 2011 tak pak ještě si do toho vlezla moje žena Martina a to měla v podstatě podobný zážitek. Říkala, že to je trošičku menší, ale prostě cítila to opravdu hodně stejně. Jo, říkala, že prostě je obrovský tak v síly energie. A pak jsme ještě experimentovali s tím, protože jsme měli zase kliku, že tam v ten moment, kromě těch nás a těch našich přátel, fakt nikdo nebyl. To se málo by stane, protože tam jsou limitovaný počet lístků, které se vydávají do té pyramidy, to už je vypouštěno vždycky od mezi 12 a 13 hodinu místního času. A pak šus, máte smlouvu. Prostě prodává se nějaký první 100 lístků a konec. Stoupnili jsme se do prostředka, otočili jsme se takhle jako obrazu ven, takže jsem to měl za zádama. Roztáhnul jsem takhle ruce a jsem říkal, wow, to mělo ještě větší sílu, nebo ne, ještě větší, prostě cítíte, jak to vám prochází, jak to fakt s vámi pracuje. A já mám pocit, že jsem někde četl, že to, kde ona teď je, není původní místo. Že s ní bylo manipulováno několikrát nějakým způsobem. A že původně byla tady. Otočená od 90. Což jsem si říkal, no, to by mohla být hodně ďábelská kombinace. Ještě samozřejmě klasická zajímavost. Ty kvádry jsou takhle vysoký, ale ten průchod, který je někde v těchto místech, je nižší. Je to níž po tu čáru. Takže když si to porovnáte, tak ta vana neprojde.
Jo, tam ona prostě, i kdyby ji otočili tak nebo tak, prostě neprojde. A neprojde jednak tady. A neprojde tím, když to vrátím zpátky, no já to ukážu hodně na tomhle, tady na stolu, tímhle tím kusem. Absolutně není šance. Protože to je fakt na jednoho člověka, prostě asi to se tam nejdete. Tak, takže velká komora. Z mého pohledu. Pojďme dál. Vlastně jsem se zamotal, kde jsem byl. Tady jsem chtěl být. Tak, jedna věc, která jsem už několikrát slyšel a teprve nedávno jsem k tomu zjistil bližší informace. Když se na tu stavbu podíváte takhle v tom řezu, tak upřímně řečeno, mně furt připadá, že je to obrovské plýtvání místem. Respektive, že tam furt jako nakresleno málo podeb. Že si bytostně, jsem bytostně přesvědčen, že těch prostor je tam mnohem víc. A velký prostor. A už i Herodotos tvrdil, že pod Gízou, což je vlastně ta celá plošina, na které ty pyramidy stojí, se nachází obrovský komplex chodeb. Někdy v přelom 90. let a vlastně současnost, tak Záhy Havas, oblíbený to muž místní končiny, který se stará o vědecké památky, prohlásil, to je těsná blbost, přece to by o tom muselo vědět. Žádný chodby tam nejsou. Vždycky sem přijde nějaký pavědátor a chytrolín a začne tvrdit, že vím něco, co my nevíme. A představte si, že včera jsem teda koukal na jeden takový vtipný dokument, který uváděl pán právě Záhy Havas. A Havas mi říká, no my jsme našli chodby, našli podchyby. My jsme našli vlastně zatím, za tou pyramidou je nějaká zbořenina, nějaký trosky šutrů, kterým říkají Osirion. Ale to je v němčině. A vlastně, když tam vlezete, tak se vlastně dostanete na nějaký komplex chodeb. Ten Herodotos tvrdil, že existuje chodba, nebo ten komplex, a když se do toho komplexu dostanete, tak je tam někde ve třetím patře místnost, ve který je jezírko, a prostě toho jezírka je sarkofág, v tom sarkofágu jsou ukrytý vědomosti lidstva. Vlastně je tam skrvaná nějaká jemna, myslím, že tam bude říkat věkem zlatý desky. Tyhle dírku ukazovali na fotkách. Máš fotky toho? Nemám, ale Deniken na přednášce v Egyptě, když jsme přilezli. Já jsem si několikrát pouštěl ten tvůj záznam, takže jsem ho rád, že zoudělal, protože to ve spojitosti s tím vlastně má informace, jsem si říkal wow. Takže prosím vás, realita je taková, že skutečně oni provedli průzkum, je to tam natočený, jak tam lezou, je tam přesně, jak to popisoval ten Herodotos, prostě jedno patro, druhý patro, třetí patro, je tam to jezdírko, uprostřed je sarkofág, ale Záhy Havas říká, nic jsme tam našli. Vtipný je, že o tomhle tom komplexu se zmiňují už někdy v 90. letech, přesně jak mi tam říkají, my si myslíme, že to tam je, protože jsme provedli co? Echolokaci, chodili s takovým tím zařízením, co měří pomocí ultrazvuku, vlastně odraz zvukových vln podle toho a vlastně podle toho, jestli je to dutý, tak ono to tam vykreslí na obrázku, že je tam nějaká změna hodně. A teď vlastně zahájil a říkal, že tam nic není, že kdyby to tak nebylo dávno. No a dneska je to tak, že teda to tam, že to je, ale že tam teda jakože nic nenašli, ale jak říkal trefně Deniken na té přednášce, který si zmiňoval Honzík,
Tak jestli to skutečně nic nenašli, nebo jestli to stihli mezi tím vykrást, tak to je ptávka, to nikdo nekáže dneska posoudit. Já si myslím, že spíš to druhý, jo, protože jim je to podobné. To, co Zachiavas říká, a to, co říká i vlastně původně Herodotos, je, že ty chodby jsou propojený, že jsou propojený s těma pyramidama. A on tam zmiňuje, že zatím to neprokopali, ukazovalo to tam na tom videu ukázaný, ale že upřitom si viděli baterkou a pouštěli tam nějaký sondy a že si myslej, že by to teoreticky mohlo směřovat k tomu, že ta skutečně tak odbavit až sem do té nejnižší komory. Tadyhle pyramidu. Jsem si vybavil jednu věc. Kdo znáte seriál Ancient Aliens? U nás jsou v češtině to vetřelci dávno věku, vysílá to VSL Discovery. Nezná, zná. Já vřele doporučuju, některé ty díly jsou i na YouTube, a když ne, když jsou na YouTube, tak kdo máte přístup k torrentům a umíte si je stáhnout, tak se to dá. A dají se sehnat v podstatě teď všech 5 sérií. V té poslední sérii je díl, který se speciálně zaměřuje na pyramidy Gíze. A oni tam mluví právě o pyramidách v souvislosti s tím, co by to, čemu by to mohlo sloužit, když to teda nejsou ty roky. A zmiňuji tam, že jedna z možností je, že samozřejmě to byl zdroj energie, protože skoro každý, kdo tam zkouší to nějak se nacítit, tak tam cítí tu energii. A oni zmiňují, že tady to vypadá, to v tomhle prostoru, je to na těch fotkách nebo na těch videích vidět, že to tak vypadá, jako kdyby tam působila voda. Že to, ten prostor je erodovaný vodou, jako kdyby byl zatopený až po strop vody. A že zjevně tady mohlo docházet nějaký chemický reakce, nebo tadyhle nějaký chemický reakce, která v souvislosti s vodou, která se tady nějak povolovala a tedy a s nějakýma mikrovibracema a elektrostatickým úvěru, že to vytváří prostě zdroj energie. Teď jsem to hodně zjednodušil a neřekl úplně přesně, doporučuji, že se podívám to video, nechci úplně teď jako naležit přehnaně. Jenom to zmiňuji, že tento prostor je tím hodně zajímavý a je to na některých fotkách, je to dobře. Tak, pojďme dál, tohle přeskočím. Nedávno jsem na Facebooku narazil na takovýhle obrázky, které mě velice zaujaly a říkal jsem si, to by bylo zajímavé. A díky tomu mě napadla ta myšlenka, jak přišli na to, že mají kopat tady a vlíst, jako prokopat se tímhle z téhle strany. Jo, pyramida 4 strany, dneska už víme, že 8, ale prostě, že to trefili zrovna tady a že ve správné vejšce a narazili na ty chodby. Jo. A proč se hned začali kopat z téhle strany, proč začali kopat z druhé strany? A co by se stalo, kdyby dneska někdo vzal nějaký ten sonar nebo tu sondu a prostě provedl nějakou analýzu, jestli by náhodou našel ještě nějaký jiný vchod? A někdo na to zpracoval takovou zvláštní grafickou studii, že v podstatě to jádro, to známé jádro těch chodeb, který dneska víme, že jsou umístěště stejný oproti ose pyramidy takovým způsobem, že vlastně kdyby se to udělalo to samé, kdyby bylo to samé zrcadlově, že by to mohlo být vlastně osově symetrický. A vtipně je, že by se to tam vešlo. A vešlo by se to tam tak, že by to do sebe takzvané jako nějak, nikdy by se to nepřekrývalo. Jo? Takže v podstatě tadyhle, takhle je to normálně, že to dneska strana, takhle je to v podstatě vyzrcadlení. Tadyhle to vidět trošku v detailu a tady trošku komplikovanější obrázek vlastně té velké královské komory. S tímhle strany je to, jak to fyzicky existuje. A tady zase je vidět, že takhle je absolutně ten střed pyramidy a že nikde se to nedotýká. Takže je to teorie samozřejmě, ale velmi zajímavé. Tady se dopustil, jako se vzpomenu, já jsem se vzpomněl na jednu teorii, jedno zjištění.
tady, jak jsem říkal, v tomhle rohu mají armové záchod. Ale zjevně ta hřišta nebude jenom kvůli tomu záchodu. Jsou jakési zkazky, že tady zatím jsou dva takový větší prostory. Někteří tvrdí. Ale více o tom zatím jsem neslyšel. Ale zaujalo mě to, protože jsem si říkal, ale to nevím, že tam ta díra je. A že když jsem se na to díval, že říkám, tak kromě toho, že do toho tam chodí strát a cát, by bylo zajímavé vědět, proč to tam vůbec vykopali. Protože oni tam, tam bylo nachcáno už 2003, když tam to bylo. Už dřív. Už dřív, no. Pak tam dali to dříž, aby to na čem spadli. Říkám, by to. Takže tak. No, tak. Teď se posuneme o pyramidu vedle, takže když si představíte to blízký pole, tak vlastně vpravo, úplně vpravo je ta největší pyramida, velká pyramida, pak je ta prostřední, dává ještě zachovaný vlastně ten vršek, ten překlad. Říká se jich Chefrenová pyramida, taky si říkám, jako z jaký dálky ten Chefren viděl. Důvod, proč bohužel v ní uvnitř jsem nebyl, protože pokud se dobře vybavuju, tak mi bylo řečeno, že do téhle turisti už někde od roku 2000 nesmějí. A prostě nám nepouštějí. Já mám vlastně se dá. Já nevím, kde jsem tam byl. Jo? Už si nepal to tady, ale myslím, že no, určitě. Ta pyramida je tesaná do skály, vede třeba hlouběji ještě víc pod tu zem než ostatní pyramidy. Myslíš, ta velká pyramida? Ne, ta Chefrenova. Tady je určitě. Já tady mám, to není bohužel vidět, ale já ti to pak ukážu na našich fotkách. Proto mě to zaujalo, že já jsem bohužel neměl jsem možnost se tam dostat. Tak jsem si říkal, chci zjistit, jako jestli existují na YouTube nějaké videa nebo nějaké fotky z toho prostoru. Že by mě zajímalo, jak je to vevnitř udělané. A tady to je vidět, že to je zjevně tak nějaký kopáči řádili, ale podle všeho z těch ale mouka, nazdar, první mouka, ale v současnosti se chodí normálně tou šachtou, tak jak to postavili. A ta šachta je zase takový ten typ, jak jsem říkal, u té velké pyramidy, že to je pomalu na čtyřech před klumou a skoro se tam někdo vejde. To, co je na tom zajímavé, je přesně, jak ty říkáš, tohle to celé, je v podstatě v úrovni ty pyramidy. To jsem to měl ještě počtit. Jo. Že v podstatě tohle, ten jehlán, když nebyl počítat tohle přístupovou cestu, je podle oficiálních informací prostě jenom samý šutr a balast. To mi přijde hodně divný. Tady je ještě nějaká druhá spojka, to ty turisti nechodějí, ale v podstatě tadyhle slzou dolů, jdou rovně, ne, pardon, obráceně, oni chodí tu dima. Takhle si říkám. Omlouvám se, jsem se to uvedeno. Chodí se tu dima, chodí tu dima, protože se jdou dolů, pak jdou rovně, pak tady nahoru vlastně až sem. Tadyhle v podstatě v tom celém prostoru, a zejména tady, což ukážu na těch fotkách. Kde mě je to strašně tmavý. Tady je vidět, že to vysekané v podstatě z jednoho kusu. To nejsou bloky, to je prostě vysekané do skály. Ale ta přesnost, je tak šokující, připomíná to opravdu stejný, prostě stejnou přesnost, nebo prostě bych řekl možná větší, než jako s těma šutrama, který prostě tady to postavili. Říkám vždycky, když to takhle vidím, a nejenom tady, říkám, to mi stačilo, aby se někdo třeba někdo tak jako uklet, jo. Teď tady budu mít uražený rok a to prostě ten stav nebudu si říkat, ty, celá pyramida znovu, ty jsi to poničil. Ne, ale mi nic se nesekne. To, co jsem vám chtěl ukázat, to se teda jako vidět
Bohužel špatně, že to přetažení z videa. Tohle je ta černá plocha, která na mém monitoru není zase až tak černá. On se takhle nastavit? Já myslím, že to nebude vidět. Tam je, prosím vás, na tom videu vidět obrovský nazdí, obrovský nápis. Chefrenova pyramida objeveno v roce 1880, nebo něco takového. Jo, děkuju, tak přece jenom. Tady je to vidět i písmenka. Není to, nevím, v jakém je to jazyce, ale je to potřebné, myslím, že to asi bylo francouzský. Je právě, máme to francouzský. Tak je vlastně napsáno, aby každý turista, který vleze do toho prostoru, do té jediné komory, která je přístupná, měl naprosto jasno, kde je. A když se potom ta kamera se rozlíží potom prostě říkám, tak chápu, že tohle musí dělat opravdu velký vrázky na čele, protože to je fakt vysekaný do jednou šudu. Pak je tady, zase bych se řekl sarkopák, ale prostě vana, je tam nějaká jako v podstatě obrovský prostor v zemi, pod úrovní podlahy, který by přikryli tady kvádrem, nějakou kvádrovou desku, to je takhle, jako z hlediska té perspektivy samozřejmě, takhle vysoká, až jsem posáhl. A zase ten šutr, buď ho museli vysekat přímo na místě z toho materiálu, anebo nevím, protože to díru by neprošel. Jak to zásnul tam? Není problém s kamerou? Co na to Honzik? A kamera? Není problém. Se obávám, že z toho budou diváci mít to prd. Tohle myslím, že už bude vidět. Jo, tadyhle je vidět prostě to je vršek, vlastně strop. No, právě to... Obráceně. Ten strop, je na tom vidět právě, že je to z jednoho kusu. To je zase ten chod, to jsem ukazoval. No a dostáváme se dál. Egypt a mimozemšťané. Samozřejmě byl jsem se několikrát podívat v egyptském muzeu. Je tam spousta věcí, tam spousta hromádí. Spousta zajímavých věcí, některý víc, některý méně. Jsou tam i mumie, tam je moc speciálně oddělený, kde jsou samý metvoly. Jen si tak jako říkám, že to je takový diskutabilní, ale tam jako chápu, že člověk se snaží zjistit něco o své minulosti, ale říkám se, že vlastně vystavujeme svoje pra dědečky, babičky. Jestli by se jim to líbilo, já si by se říkal jen moc. Už neřeší. Buď to neřešej, pokud jsou osvícení, byl dostatečně osvícení, tak to neřešej. Ale řekněme, že to nepřijde jako úplně důstojný způsob a navíc to není úplně příjemná energie, co se bude vykládat. Tenhle ten týpek je opravdu zajímavý a je opravdu jedinečný ze všech soch a vyobrazení v celém tom muzeu a vůbec v celém Egyptě, z Egypt známý egyptský historii. Říkají mu, původně se údajně jmenoval Amenhotep, a pak si začal říkat na to. Tvrdí se, že žil někde, nebo že vládnul někde mezi lety 1359 až 1336. Neví se to, protože když se podíváte do Wikipedie, tak jsou tam konkrétní dva intervaly. Podle mě to bylo úplně všechno jinak, takže ty čísla nebereme vůbec vážně. Lidi dneska prostě nevědí a pokud by věděli, tak by museli přepočítat ještě minimálně 10 000 let, tak bychom se možná dostali nějakým reálným údajem. To, proč jsem ho tady dneska chtěl vzpomenout, je to, jak vypadá. Turistický průvodce vám k tomu řekne, že to je jako prostě umělecký záměr, že daný panovník samozřejmě takhle určitě nevypadal, ale že chtěli tím jako zvýraznit jeho
mužné boky, že je to pořádný chlap a že jako má velký ramena a že ho jako to umí dobře ládnout, že jo. A že ty ostře řezaný rysy, že to taky tak určitě nebylo, že to byl taky umělecký záměr a že se to trošku zlepšili. No. To, co je na něm zajímavý a to, co se o něm ví, je, že byl jeden z mála prvníků, který se pokusil udělat jakousi revoluci v náboženství, ten řeči. Vlastně založil město, kterému se dneska říká El Amarna, to město dneska už neexistuje, to je jenom trosky, a nařídil, že všichni budou uctívat jednoho boha slunce. Všechno ostatní je pryč. Takhle vypadá v detailu. Takhle vypadá docela sympaticky. Můžeme se jí jako usmívat. A tohle je manželka. No a tady už to začne být zajímavý. Že takhle zapředu to není vidět. Ale teď takhle, když se podíváte na tu jeho ženu, vypadá s tou hlavou stejně. A ono je to, když se díváte na tu suku z boku, tak to vidíte. Takhle to není vidět zapředu. No a to, co se je na tom zajímavé, že má takhle protaženou tu letku, že má takový ty hodně ostrý rysy, který nám něco možná i připomínají. A tohle nejsou jejich jako ostatky, to jsem si vypůjčil odvinut. Jejich kosti se pokud by oficiálně nenašly. Já se obávám, že kdyby se našly, tak by to asi bylo trošku povrát. Ale nějak takhle se dá předpokládat, že tady chlapka vypadala. Tohle jste myslím, že je učený z někde z jiné Ameriky, kde tam se toho tak nebojí, je to zveřejné. A oni samozřejmě říkají, že to nejsou ty případy, jak se to říká, jak to oficiálně říkají, jo, to oni si upásovali tu hlavu, aby si protáhla ta letkovna, no ta mozkovna, vej to nesmělo. Ale že prý tyto ty lebky jsou právě specifický tím, že tak máme ty lebeční kosti, švy, takže ta struktura je oproti tomu, jak to mají běžní lidi jiná. Když je to v podstatě nekompatibilní, to je něco, jako jiný druh. Tak tím je to zajímavé. No, takže Akhenaton a jeho žena Tej, tak mě osobně, když jsem na to tak koukal, když jsem koukal takhle, a to jsem tak hodně vysoký, ale no, to je jenom v té kamenné podobě bylo trošku větší, asi tak 2,5x než já. To na mě působilo fakt, jako, že to není úplně z tohohle světa. Nebo minimálně, že nemá pozemský přestky, aspoň z jedné strany. Tak, já se vloudil nějaký prázdný slide. Další mimozemšťan, který se našel relativně nedávno, se jmenuje, no tak, to začnu z historie, údajně v roce 2003, vyšel článek nějakém americkém časopisu Weekly World News. Prý je to bulvární pátek. Nevím, tvrdí to. Jistý autor, český autor to tvrdí, který to překládá. Že to jsou bulvární. Ale já vzpomněl jsem si, jestli jste viděli Muži v černém, ten díl, tak ten Tommy Lee Jones, první, co bylo, že když chtěl se dozvědět, co se děje v mimozemském světě, tak šel do stránku, koupil si několik bulvárních novin. Na to úplně naskočil, jsem říkal, chcete se něco dozvědět, to bylo jiného, z této oblasti, což to si bulvární novin. Protože v těch oficiálních se bylo nedočet. Tak zjevně někdy kolem toho roku 2003 našli hrobku, nebo objevili novou hrobku blízko jedné pyramidy, která byla neporušená, vypadalo to, že vevnitř, že to bude nějak velmi významný, že to bylo asi zjevně nastupný.
a našli sarkofág a v něm našli tyhle pozůstatky. No, prý to způsobilo docela slušný poprask, protože samozřejmě už i z téhle perspektivy to nevypadá příliš humanoidně, nebo příliš lidsky. Že nápisy, které k tomu byly, říkaly, že to byl královský poradce a že mu říkali Osrunet a že se to dá přeložit jako nebem nebo hvězdami poslaný se slavy. Takže mi to přišlo velice jako trefný, protože jsem si představil jako situaci, ať už se tam objevil dobrovolně či nedobrovolně, jak nejlépe vládnout, nebo jak nejlépe podpořit nějakou civilizaci, až být takovým tím tichým společníkem, nebo takovým ten, co naše tráky, ale krále, teď by to bylo potřeba udělat takhle. Je to taková šedá eminence. Konec konců země na to měl tu správnou vliv. Šedý trpasník. Tak, takže našli takovouhle bytost, když se na to podíváme v detailu, že vypadal takhle. Že prej oni našli spoustu prapodivných předmětů, jejíž význam a účel není znám. Což mě překvapilo, protože oni většinou, když nevědí, co to je, tak řeknou, to sloužilo k náboženským účelům. Ale že to dneska, jak už to, že my nevíme, k čemu to slouží. To už je. Údajně byly požádány různí egyptologové, aby se k tomu vyjádřili a řekli, co to znamená, co je to zač. A že všichni zděšeně odešli od toho, že o to ruce pryč a řekli, že nechceme nic mít k němu podřešení. Oficiální místa to dementovali, řekli, že v podstatě nic nenašli, nebo že našli, ale že to nebylo tak, jak to vypadá. A že to poslali někam na rozbory, a na výsledky se čeká. A bude se čekat hodně dlouho. A bude se čekat zřejmě hodně dlouho. Ještě jedna zajímavost. Údajně to našlo nějaký archeolog českého úvodu. Takže jako, jsme dobrý. Nějaký penzionovaný archeolog při nějaké americké univerzitě názvy a jména něco. Takhle to prej mělo vypadat, nebo takhle to bylo poskladat. Tady ještě zatím je jedna varianta, kde je to ještě s tím víkem, ale v podstatě, že to je sarkofág v sarkofágu, a v tom je pak ta mumie obalená něčem, no to je ten nemozvyčný. Matvěš, jak bývá v Egyptě svět? Tak, když jsem hledal více informací o tomhle případu, tak na některých místech jsem našel ne tuhle fotografii, ale tuhle fotografii. Jsem toho názoru, že nejde o stejný případ. Prostě toto koukám, jak to koukám, tohle mi přijde víc takový jako potlučený. A ten vlastně mě nějaký už mu takový docela jako víc zachovalý. Mám pocit, že někde jsem zahlídl nějakou informaci, že to pochází z Jižní Ameriky, ale nebylo řečeno nic víc. Tak proto píšu, nevím, zemštěn, ale odkud. V každém případě jde evidentně o mumii a jako tohle mi přijde jako fakt hodně šedý trpaslík, nebo ne, že to je jako šedivá, jak se říká trpaslík, nevím, jak je vysoký. Ale prostě tohle jako říkám, tohle už se fakt nedá ukecat. Co by to muselo mít za chorobu, aby to mělo takhle velký oči, takhle proto... Peru tyhle ty hodně nacházejí, ale zveřejí ho po podivu. No. Prvnice se tím se za to ani nestydí a ty docela dosti takové... Já si myslím, že to bude právě o tamto. Já mám pocit taky, že je to vidím tu fotku, že mám pocit, že Peru, že se to stalo o tenhle ten. Ty už jsem jak nikde viděl. No, ale já jsem... Ale ruku jeho mě teda tím za to rád. Já taky jako ne, ale myslím si, že to právě bude pocházet z té Jižní Ameriky, protože takhle naplno to dělá jenom prostě Peru a těch končinách. Tohle to je prostě jiná kvalita.
Tohle je taky takový trošku odskok, to mě zaujalo, možná jste to někde slyšeli o takzvaném hvězdném dítěti. Vlastně existuje lebka, který se ví normálně, která je trošku taková zdeformovaná, je na ní vidět, že prostě ta obličeje, ta obličová část je mnohem užší než ta mozkovna. Tady se někdo pokusil provést takovou rekonstrukci, jak by to vypadalo, kdyby to mělo na sobě to svalovou. Se Egyptem to podle mě nemá pozitivně jako nic společného, to je prostě momentálně jako ještě trošku větší odpočka než to předtím. Ale přišlo mi to jako docela zajímavé na to podívat v těch souvislostech, které tady třeba zazní následně. Tak a teď úplně na závěr. Věc, kterou jsem taky viděl na Facebooku, a přišlo mi to velice trefný a velice vtipný a říkal jsem si, ty Egyptěni fakt nebyli. Symbol. Tenhle symbol, který nás znáte z různých nápisů, ten symbol je spojený s bohem Horusem. To v podstatě symbol nejmoce identifikoval. To je to vidět na těch hieroglyfech. A když se udělá řez naším mozkem, tak vlastně tadyhle v té části je to, čemu se říká třetí oko. To je biologicky prostě skutečně to má strukturu, podobnou strukturu jako naše oči, jediný rozdíl je v tom, že to nemá duchovku. Ale ta vnitřní struktura, prostě ta voda nebo nějaká ta oční voda, ty receptory vidění, tam jsou. A je to zapojené na oční nervy. Takže je jistá hypotéza, že je to přesně to, co je v akci, když vy zavřete oči a vlastně si, nebo když máte vize, představy. Jo? Když máte takový to, vlastně, že ví to projekční plátno, tam se vám ukazují obrazy. No a vlastně ta anatomická struktura v tom řezu odpovídá tomu symbolu úplně přesně. Je to schematický znázornění toho třetího oka. No a Bůh Horus, tak je to zjevně narážka na to, že prostě nějaký změněný stav vědomí práce s třetím okem. Či to ještě v té pozici toho tálmu, nebo že vždycky se to spojí jako s hypofýzou, že? Nebo to je ano. Ale, no tak, že on za tý hypofýzu je hypotálmu, to za hypotálmem je tálmus, že? Čili já to jako nutí neřeknu přesně. Jako no, že vidím se, dívá se na ty nákresy, tak se právě dívám, že třetí oko jako tálamos tam je napsaný. Jo, tady možná bez toho, ty písmenka jsou tady proti, aby to už. Tak to přečti na nás, ať naši posluchači a diváci. Ten systém je těch žláz, je hypofýza, pifýza, to já už nevím, jestli, že přerubývá jako hypofýza, že? Takže si to jako ten vyhledávání, ale teď tu tady dáme potom, když ta hypofýza. A nad tím stojí potom hypotalamus, že to už je vlastně nervový centrum mezi mozkem, mezi těmi mozkovými polopoulemi a potom dál je ještě nad tím hypotalamem talamus. Takže oni to berou asi jako, že třetí oko je jako to úplně centrum, ten talamus, že to je vlastně takový ten zvířecí. To centrální nevědomí řízení celého organismu, že občas tady ten systém, to ještě od nižších zvířat. Super. Takže pojďme to uzavřít, exkluzi do Egypta. Co se týče Egypta, tak to je za mě všecko. Ještě si dovolím jednu poznámku, která si myslím, že může být velmi zajímavá. V minulosti jsme se tu bavili o projektu Disclosure Project od Stephena Greera. Stephen Greer, jak víme, chystá film Sirius, který by měl být zlomový z hlediska informací. Na stránkách se objevila
na Facebooku zpráva, že film už je připravený, už jsou i trailery a 24. by měl mít v Americe premiéru. Já jsem se dovolil je oslovit, napsal jsem jim na Facebook a ještě nějak přes nějakou stránky, co jsem měl, že budu rád je podpořit, pokud by chtěli zajistit distribuce v České republice, že konec jsme tady v kontaktu a s nějakou politickou skupinou a vlastně tady se setkáváme, takže když ne, dnes večer, když ne, dnes večer to nevadí, tak že bych jsme to mohli tady šířit. Čekám na odpověď, jsem zvědavý, jestli se k tomu nějak vyjádřím. Zajímavost, která vlastně způsobila, že se údajně ten film zpozdil, nebo jeho produkce a realizace zpozdila, je tohle bytost na fotografii. Je to bytost, o které se údajně teď už ví, že není lidského původu, že už provedli všechny různý testy, rentgeny, CTčka a já nevím, co všechno, ty zkratky. A že si na to najeli opravdu ty nejšpičkovější věci, které jsou na té vlastně země koule dostupné, aby prostě měli opravdu ty nejlepší informace a že to skutečně nepochází z člověka. Nemá to nic s člověkem společného. Závěr. Zatím. Nic víc. Takže jsem zvědavý, co s čím přijdou. Ta premiéra to má jako, jakou formu? Forma má být taková, že mají nějaký sál pro najetek, kde to chtějí prezentovat. Vždycky to nevím. Když se podíváš na stránky, myslím, že Disclosure Project, tak se tam dá duplikat. Jo, mají nějaké speciální stránky, které jsou jenom o tom filmu, ale oni to mají různě propojené. No a oni tvrdí, že, nebo aspoň tak jsem to ze začátku pochopil, že vlastně tím, že to bylo realizovaný základy sponzorských příspěvků od uživatelů internetu, že každý mohl přispět tam na 5 dolarů, 10 dolarů až nějakou horentní sumu, že vlastně díky tomu by to mělo být v podstatě jako dostupný normálně na internetu. A že vlastně chtějí využít lidi k tomu, aby to sami šířili dál. Že já doufám, že ten film bude časem dostupný jako velmi nějakou postažení. Bylo by to od nich vědět. Tak, to je vše. Děkuji vám za pozornost.